No čau. Čus. Tak co, znáš? Jak se asi můžu mít, když píšeš segře, že ji chceš zabít a že se na to holky budou dívat? Jo. To je normální jednání? To jsem nepsal segře, to jsem řekl Elze. A to je normální, jo? To jsem řekl Elze a tady to evidentně řekla. Cože? Že to jsem řekl Elišce a tady to evidentně řekla. Ano. A proč by ne? Vždyť to je vyhrožování. Prostě lidský život má každý jeden jenom snad. A to nemyslíš snad... Já se vrátím, přijedu, vole, vykopují vole z toho baráku s tím debilním maníčkem ochlastane věčně. Cože? To se neboj. Luboši, Přijedu vědomnat, neboj. jste obě moje děti, prosím tě. To jsem tě takhle vychovala. To chceš říct, že jsem tě takhle vychovala? Já dobrý mě. Co by asi na to řekl táta? Mě to je úplně v píči. Co by řekl táta? A nebo babička? Je mě to úplně jedno. Tu by to zabilo. Seš ty normální, ty potřebuješ doktora a prášky. Tohle normální člověk by neřekl. Jako ta debilka mě kopala do kolene. Je to vylízaná celý, Ale když ty jsi s Luboši začal. Když jsem to viděla. Co? Že jsem po ní hodil těsto, ona pak vylítla do mě přes hubu. Ano, to udělala dobře, no. že ti dala přes hubu, když po ní hodil těsto. Já jsem to no, Když tady málem převrátil ten skleník a hodil si to do oka, seš ty blázen? Je to úplně jedno. No ale to by ti nemělo být jedno. Udělal bys to cizímu? Udělal bys to cizímu? Ne. A mě? Přestaň mě poučovat. Já tě nepoučuju, už jsi dost Dobrý, starý no. na to, abys měl rozum. Co můžeš a nemůžeš.